Takže jo, já vás zdravím dnešního videa a v dnešním videu si představím mod, na který se mě ptáte na každém streamu. Dělá vlastně to, že anime tuhle kápy, ale ne si představuje tenhle ten mod, tak bych vám chtěl představit sponzora dnešního videa a tím je Slux.cz. Vy, co chodíte na stream, tak už možná víte, je to můj Minecraftový server, na kterém se shodou okolností nacházím. IP e adresa je mc.slux.cz, takže pokud hledáte nějaký Minecraftový server, tak se můžete napojit například sem. Máme tady Bedwars, Wars, Klačis, UHC Run, MLG Rush, Dead Swap, Practice, Build FFI a Gun Game. Určitě budu rád, když vás tady uvidím, já to nebudu zdržovat a jdeme na samotný video. Začal bych asi tím, že vám ukážu jak ten mod vypadá ve hře, dělá víceméně jenom to, že animuje, animuje tudlenstu kápy. Myslím si, že to funguje i na Optifan kápy, já mám teďka aktivovanou tu, tu migrátor kápy. Vlastně když jste e, přecházeli z Mojang accountu na Microsoft account, tak e, za to vlastně, když jste přemigrovali, tak jste dostali tuhle kápy, takže já mám aktuálně tuhle Je tady i nějaké nastavení, staneme se tam pomocí mod options, je sem, půjdeme a tady už si potom nastavíme, tady můžete vidět moje nastavení, kdo chcete, tak si ho můžete skopírovat, můžeme tady nastavit gravitaci, buď větší nebo menší, anebo násobení jakoby ty výšky, já to mám na 400, protože se mi to tak líbilo nejvíc, samozřejmě si s tím můžete pohrát a nastavit si, to, nastavit si to jak chcete. Pojďme na instalace, jako první půjdete na stránku, kterou budete mít v popisku videa a najdete tady na verzi 1.8.9, takže... V mém případě je to tady, myslím si, že já vám tam dám link úplně na stejnou stránku, takže to bude, to bude úplně na stejném místě. Najdete si vrze 1.2.0 a potom vlastně dáte stáhnout. Počkáte chvilku, než vás to přesměruje. Jakmile se vám to stáhne, půjdete do procento updata procento, dále půjdete do tečka Minecraft a poté půjdete do, do mods. Tady. Sem vložíte soubor, který se vám stáhnul. Jednoduše přetáhnete ten mod, Uh, váš se bude jmenovat akorát místo, místo ty dvojky, protože já už jsem to zkoušel před videem. Uh, akorát vlastně si to dáte sem. Pokud už jste viděli moje předešly video, tak uvidíte i ty ostatní módy, nebo vlastně budete tam mít i ty ostatní módy. A jenom si přidáte uh, tenhle, tenhle ten mod. Poté už půjdete jenom do Minecraftu, obojí můžete zavřít. A zapnete opět Forge, jako jsem ukazoval v minulém videu. Tak, jsme v Minecraftu, připojíte se na například můj server a jak můžeme vidět, tak nám to krásně funguje. Ještě připomínám, že kdyby náhodou, tak můžete jít tady do konfigu a můžete si to jakkoliv nastavit, jak vám to bude vyhovovat. A mám pro vás ještě jeden tip, pro lidi, co využívají Fedr, tak můžete si vlastně ten mod dát například i do Fedru, takhle si to využívám já. A to naprosto jednoduše, půjde to do záložky moc tady zvolíte verzi, na kterou hrajete. Já vlastně jsem si stáhl tu verzi na 1.8.9, takže vlastně tady dám 1.8.9, dám tady Add Own Mods a vlastně vložíte ho sem, vidíte, že já už ho tady mám, protože už jsem to instaloval, ale vlastně bylo by to naprosto stejný, vzali byste to a místo do složky Mods byste to dali vlastně sem. Poté už vlastně vám vyskočí krásně ten mod tady, zkontrolujete si, že to máte tady aktivováno a poté můžete jít hrát. Tak jo, to by bylo všechno pro dnešní video, doufám, že se vám tento kratší návod líbil, pokud ano, tak tam nezapomeňte dát like, po případě odběr, ať vidím, že se vám takovéhle návody líbí. Dále budu rád, pokud se připojíte na můj Discord server, který budete mít v popisku videa, je tam jak můj komunitní server, tak i Discord z Luxu, takže budu rád, i když se napojíte tam. A jo, už to nebudu zdržovat. Mějte se hezky. A čau.